Tlustá Maki se tam ani nevejde do té díry. Ahoj, jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme dost divnou, jak to říct, divnou hru. Víte, jak teďka hodně často jsou různý obíčka na kolech, obíčka na motorkách a takovýhle na vozíčku, že jo, jsme už měli. Tak dneska to máme na koloběžce a moje postava, i Vendova postava je fakt divná. Teda moje je možná horší, já jsem taková jako fakt nařachaná, já bych řekla, ne tlustá, ale nařachaná. Makandam s malou hlavou. Jak kdyby Makina posilovala celý Vánoce. Jako jo, ruce, hrudník a hlavně ty nohy. A čem to je na to, jak vlastně tady potřebujete jako očividně ty kolena, když jako dopadáte, vlastně takový to, jako vyvážíte ten dopad, tak ty kolena, jak jsou tady ufiklí. Mám prostě ufikli takhle nohu a spojili vám ji. No to nevadí, ano. Radši nad tím nebudeme polemizovat, ale je to fakt děs. Upřímně věřím, že mi to nepůjde, protože jako sice kolo mi jakž tak jde, ale není to nic moc taky, že jako bych asi na tom nebyla taky jako přeborník, něco takovýho. A jo. Cože? Započítávají se vám tady i smrti. Ne, já jsem zrovna teďko chtěl říct, jestli se to započítává nebo ne, do hajzlu. Započítává, ne že ne, možná trošku se mi lépe jezdí s kolem než s koloběžkou. Možná to je tím, že to jenom není tak nakonfigurovaný, nebo prostě tom. Nevím, jestli ale chceš, řekla tak bych klidně na kole budeme jezdit potom. Ne, to je dobrý, ti bogo. Ne, nechceš, jo? U toho se poslední dvou dost nasíram, takže ne. Zase mi nahoře furt vyskakuje, jestli nechci náhodou gravity coilu, ne, fakt ne, jako fakt nechci. Ale nevadí. Jseš si jistá? Jsem si jistá, jsou tady dokonce i dárečky, na to se rozhodně podíváme. Já bych možná i řekla, že to možná udělali ty lidi vlastně, co mají ty kola. Já si myslím, že ne, že to bude určitě od někoho jinýho, ale okej. Okay. I to je možný. Yeah. I to je možný, v celku asi je to jedno. Radši se mi hlavně neptej už, kolik mám smrtí. Já se chci zeptat. No 4. To je dobrý. Jo? Já jsem, jo, rozhodně mám 2 a jako já si myslím, že dobrý. Venda prostě trošku speedrunuje, já většinou, no jakdy. Jakdy. Samozřejmě, když chci Vendu dostihnout, tak taky jako začínám, ale pak jsou tam jako hodně velký smrti. Což já jsem, no, nechci. Na 20. stage už jsem. Ty vogo, já jsem teprve na 19. a mám 3 smrti. Dobře, já na tebe počkám, jo. A nevím, jestli si potom můžem koupit nějakou jinou koloběžku, ale rád bych. Kolobrndu, já bych chtěla třeba takovou tu kolobrndu s velkýma kolečkama, to se mi vždycky tak líbilo. Já ji jako ale malý měl, heč. Ne, já myslím takovou tu fakt velkou. No však jo. To fakt. Ty vogo, no. Mě se vždycky taky strašně líbila, ale kvůli tomu, že byla extrémně drahá, což i v dnešní době je extrémně drahá, tak bych si to v životě nekoupila. Ne. Ježiš, ale jako je to strašně hezký. Třeba jednou bych chtěla zajet si na takový ten výlet, nevím, třeba nevím, kde to může být, na Černý hoře, možná nevím, jak si je tam můžeš půjčit a vlastně jet s těma na výlet. Jo, takhle. Jo, to tak by to se nedivím. Mi jako fakt. Tlustá Maki se tam ani nevejde do té díry. To fakt. Jo, prostě tady je v díře a musím vyjet, že jo, protože moje ruce a velký stehna nebo lítka to prostě nedali. Maki. Promiň, ale pak jsem se zasekla přímo prostě v té díře a musela jsem vyjet samovolně. Takže vlastně to byla smrt z mého vědomí? Za tvého vědomí. Za mého vědomí. Vlastně jsem se zabila dobrovolně. Ano. Což bych rozhodně v téhleté hře nikdy neudělala. Nic jiného ti nezbývalo. Škoda. Jako tečko. Ano, přesně tak. Ani nevím, jakou koloběžku pořádně máme. Jestli máme takovou tu koloběžku, která se dá. Ne, to je taková ta skákací, co většinou kluci s ní dělají různý ty triky a tak. Nevím, jestli ještě v dnešní době, ale za mě to strašně frčelo. Musí se nechat, že jako ty kluci měli fakt hezký jako koloběžky. Jako když jste našli nějakou část barevnou, jako do duhový nebo do zlatý, ta hodně jela, si vzpomínám. A ještě ty kolečka, jak jste si mohli konfigurovat s jakou barvou a stále tím a tam, jako bylo to fakt hezký, že ty kluci měli v tom jako nějakou zálibu. Já jsem maximálně jela na koloběžce, která se složila takovou tou malou železnou páčkou a vešla se vám i do skřínky ve škole. Asi jednou jsem tam byla s tím, ale jinak ne. Já myslím, že se jakýho jsem taky mývával a pak jsem měl tam tu velkou, no. No. Takže jako koloběžkové, nevím, já jsem spíš jako ne koloběžkovej, ani kolovej, ale spíš asi jako brusle, nevím. Asi za mě brusle jsou takový
hezký, hezčí, nevím. Maky pěkně propadla. Propadla jsem velice, tady jsem se i dokonce vešla i jako na dílku, nebo jako na tu klasickou dílku, chápeme se. Jinak už mám 8 smrtí a máme teprve 34. stage. V celku by to chtělo zabrat. 8 smrtí? Jo. Takže mi chci říct, že ty jsi mě dohnala. Jo. No tak to je dobrý, ale. Já si taky myslím. Rozhodně, za to úplně úžasný. Ale problém je v tom, že já jsem dál než ty. To nevadí, já teďka ale neumřu. Jsi si jistá? Jsem si jistá. Teďka že rozhodně neumřu. Nějak prazvláště tam klikáš, tak se to trošku bojím. Yeah. Jako, je pravda, jako ona tu klávesnici, kterou mám teďka, jako teďka máte ASMR, jo, ale ona je potichá, ale já většinou fakt do toho třískám, že jako asi, nevím, moje prsty mají podvědomí to, že když do toho víc třísknu, tak to jako víc zabere. Jako Makina spíš ovládá klávesnici s tím stylem, že ní občas i fláká tou čelem, víte co, jo, prostě bouchá. Ale to asi ne, to jsem dělala s tou růžovou, jak měla takový to na tu ruku, takový to, kde máte jenom položenou tu ruku, jakoby takový to polstrovaný, tak s tím jsem fakt občas jsem si to vzala a přiskla jsem se tím do hlavy, protože jsem byla naštvaná, ale to nevadí, teďka už to většinou odnese chudák moje myš, ale to nevadí. Jdeme dál. Co? Dobře, já už jsem na stage číslo 50. Venda jedem. A smrtí? 12. Já stále 8. Kurňa, to se mi nelíbí. 9. To je dobře, jak se snaží, ne? No samozřejmě, že ano. Ty vogo, hej, víš, co bysme ale mohli někdy vytvořit? Nebo udělat? No. Kolik smrtí, tak nějaký trest. Ne. Proč ne? Takovýho. Ne. Přesně takhle, ano. Nebo spíš, ano, podle smrtí trest, ale ten, kdo prohraje, tak to trest bude vykonávat. Co? No jakože ten, kdo bude mít víc smrtí, tak prohrál. A ten, kdo prohraje, tak ten trest bude vykonávat. No jasný, tak jo? Takže ten, kdo vyhraje, tak ten trest nebude muset mít. Já. A co? Teďka ne. Neberu jako, no tak prostě prohraj s tím, že budeš mít víc smrtí. No jasně. No. No a ten, kdo prohraje, tak prostě tak bude dělat ten trest. No jasný, tak logicky. No, to by šlo a ten druhý teda nemusí dělat vůbec nic, no tak to no, bych jasný. Bral. Tak jo, tak si příště jako zahrajeme kola a budu mít nějaký trestík. Jo? Jo. Sakra, tak to bych se příště snažil. Já furt rozhodně umírám. Rozhodně by si měl. Teďka furt umíráš, já už mám teda těch 12 smrtí taky. Jsem ti dohnala. Jak jako 12, mám 16. Aha, tak to nemám. 17. já se to vykašlu. 18. Já tady nemůžu furt neustále tady nějak jako blbě doskočit, no. Jo, tak máky možná jsem měl stejný bůk jako předtím ty, že tlustej Venda. Tlustej Venda, nevešel ses do té díry, jo? Jo, to prostě ta. Teďka mi to neskákalo, sakra. Je, čau, jsi tady. Kolik máš smrtí? 13. Cože? 14. To je dobře. Za to jsem teďko velmi rád. Konečně mě doháníš teda jako jo. Do prči, teďka mě to ale odfláklo od té stěny. Ne. Teďka, já nevím proč, ale vždycky, když už jako jde do tuhýho, jakože s Vendou, no. Jakože soutěžíme spolu. Tak já mám nutkání nemluvit, protože se chci soustředit a mě to mluvení celkem rozptiluje. Ajajajajaj, to je ale nemilé. Takže jako většinou pak je jako video spíš ticho a vy jenom koukáte, ale zase mi je prostě jako blbý, že tam dávat jako ústřižky, když jako člověk nemluví. Ne, jako já tě chápu, ale já jako nechci říkat, ale myslím si, že já stejně jako prohraju, protože už mám 21 smrtí, jo. Já 15. Jako jedu. Celkem dost. Ty bogo, tak jakože ne, že ne jo, ale ty bogo, ty jsi tak v podstatě širokej, nebo dlouhej, a ty spadneš do tak mrňavý díry, kvůli tomu, že vlastně se z ničeho nic tvoje koloběžka dá na stranu. Já můžu být ještě bystrozraky, jestli chceš. A natahovací, viď? Doslova, teď jsem se zase bugnul mezi. Dobrý, už jsem zase dole. Řekla bych, že stage je tady 100. Protože to by akorát krásně i vycházelo. Ne! Takže už jenom pár jich máme a Venda do pršic, prohraje. Jo, já prohraju určitě. Kolik máš smrtí? 17. No, mám 24. 18. Víš, ono je jako těžko říct, já jsem žil před tebou, takže
Na jaký jsi stage? Ne, kurňa, 83. Ty vogo. Ty jsi kde? 75. No, tak vidíš, já mám vlastně teďko mám skoro o 10 stage navíc, takže ještě uvidíme, jestli mi náhodou nedoženeš, ty jo. Tak je pravda. No, doufám, že ne. Ale mohla bys. Ne, žádný takový, teďka jedu hezky, pomalonku, polehonku. Musí tu metu makinu vystresovat, jinak to nevidím. No prdala, dobrý. A začínáme mi být jako trošku teplo, já mám ještě mikinu na sobě. Takovou tu krásnou, hunětou, dlouhou. A už jako mi začíná být teplo, ale dobrý. Má jako ten stres. Adrenalin, že prostě věda bude mít smrtí, to jako nemohu dopustit. Proč ne? Čím aspoň konečně bych jednou já vyhrál, ne? Ne. Prostě ne. Ne. Jiný důvod mi nedáš. Co se tak, prostě ne. V žádném případě. Já vím, že jsem hrozný, jo, ale kvělý. To víte, to je prostě, jak to říct, vítězství na život a na smrt. No, víš ty co, tak aspoň vyhraju v tom, že jsem to obíčko dojel jako první, jo. Ale to se nepočítá. Určitě ano. Jo, už mám totiž 99. stage. Já 89. Jenže to jsme neřekli na to, že vítězí ten, že je první na konci, víš? Ale aspoň v něčem, jo. Do prdele, tady nemůžu jako skákat, to je jako fakt. Ne. Tady to předem, tady to se i oddálíme. Hraješ většinou, jako chápu, že ve třetí osobě, jo, ale jako jak asi daleko máš kameru? Tak nějak jako normálně, jako když máš v tom ve hře. Já jako jak kdy, já občas si to jako přibližu a občas zase oddaluju, že to je jak kdy, no. Chápu. Takže kolik máš smrtí? 22. Ale, já už mám 29. Já jsem ale na 97. stage. To se mi nelíbí, ale. No to by se ti líbí, teraz ho nebylo. 98, je. Finálová. Tady já tě budu znervozňovat tím, že pojedu naproti tobě, jo. Dobře. No prdele, no tak tady chcípnu. Tak hned tady jsem... to naberu. Tak pojď. Tak tady to naberu, jen to hlízne. Ne. No to vidím, jak jsi to nabrala. 24, Rendo. Zmetku. Tak, a dneska vaříš ty. Takže tak. Ne, jdu udělat řízek. Vajíčka mám, pro vajíčka si musíš dojít do krámu. Takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Rendo má stres, že budu muset obalovat řízky. Velice se na to těším, že já se tím nezaseru. A takže tak. Promiň. My se uvidíme v dalším videu, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.